Přátelé, vítejte zpět. Rok 2264. Teranský režim právě zahajuje kolonizaci tady v systému Bish. Bish, tomu říkejme asi. A ačkoliv to neříkám úplně rád. Ježiš, to je cena. Čeká nás celkem ještě dost práce. Tak. Výborně, administrativa už se tady buduje. Takže si můžeme dovolit teďka hlavně vylepšovat. Krása. Jasně. Jo, dvě tady těžby, no tak dobře. To asi nevadí. Jo, tohle nám hodně pomůže. Kubomek Kubo vyzkoumá trošku lepší způsoby, jak osidlovat planety, co pro nás nejsou nutně úplně nejlepší. Tak. Perfektně, takže... Jak to vezmeme? Tudy. No dobře. Takže zároveň bych rád viděl přístaviště ve víc, na víc stanicích. Huawei ho určitě bude mít. Gindix má, Soejima nemá. Ale už ho má. A Korea ho dostane taky samozřejmě. Tak. Dobře, což taky znamená, že bychom mohli posílit trošičku tady hraniční flotilu. Aspoň lehce. Tak, hezký. Výborně. Nová kolonie, krása, nádhera. Ou, 4 minerály, no tak ano. To je perfektní. To je naprosto perfektní, musím říct. Výborně, Shaula Prime má konečně planetární administrativu, což znamená, že tu konečně budeme moct taky vylepšovat budovy. Tak, no rád bych vám tady pomohl, ale na to ještě asi není úplně čas. Tak, tohle vypadá lépe. Tak, ty už jedou. 47, to znamená, že když bude... Hraniční flotila 20, tak my si můžeme dovolit opět zlepšit naši velkou flotilu. No, hezký. Tak, nicméně to taky potřebuje upgrade a to koukám, že poměrně mastnej, no dobře, tak jo. Což teda potřebuje i hraniční, ale ten už tak mastnej není, takže fajn. Může být. Ale mě se tady někdo emigroval, no tak to je v pořádku. Počítám, že jsem, no kam jinam, že jo. Co jsem si to mohl myslet? Tak já se nedivím, tohle je rajská planeta, to je úžasnost. Tak, Guninina flotila, to znamená velká flotila bude teďka trošku dostávat posily chvíli, protože my budeme muset vyčistit systém Trabonu a zabrat ho v brzké době. Říkejme v historicky krátké době. Oh, pozor. Titánský život, no. Jdeme je studovat? Jdeme je studovat. Construction complete. Ne, že bychom proti ním něco měli, ale studium je potřeba. Science division reports a new breakthrough. Tak, krása, dělá lepší rakety, jo, to bychom asi mohli. Tak, tady budeme potřebovat trošičku víc asi na nový torpédoborec, ale aspoň bude flotila hotová. No a hraniční flotila, ta se teda může zvětšit, samozřejmě. Tak jo. Tak, takhle to chcem. Výborně.
Uf, dobře, rozšiřovat se můžeme, zdá se. Tak proč ne? Nicméně, taky teda uděláme aspoň jednu novou stanici těžební zase. Velká flotila už potřebuje vlastně jenom jeden torpédoborec. A to si budeme moct za chviličku dovolit. Oh, hezký. Ah. Tady ještě není chrám, což? Je tady, dobrý, to je dobře. No, elektrárna, doly, to všechno je lákavý, ale věda. Věda je ve finále ta nejlákavější z nejlákavějších věcí, takže dobrý. Čtyřkový důl, ano prosím, to jako si budeme docela přát i pod stromeček klidně. Tak, velká flotila je na svém limitu, upgrade bude maličky a rychle, jedeme na to. Tak, to už je v podstatě dvoutisícová. No, dobře. Varelvivové. My jsme tady všichni v našem sektoru galaxie takový xenofobní pitomci docela. Když to vezmete kolem a dokola. Tak, tyhle děsky sem. Ne, no ale jo, tak jo. Disruptory, no tak jo, dobře, to bychom mohli mít teoreticky někde na lodích. Byť zdůraznuju, že spíš jenom tak jako teoreticky. Tak co pak, zase se nám někdo odstěhoval. Sem, že jo, kam jinám, no tak. Bylo by naivní myslet si něco jiného. A já jim teda jako rozumím, tohle musí být nádherná planeta pro život, ale... Nám to samozřejmě trošku dělá problémy sem tam. Protože tady musíme hodně rychle budovat infrastrukturu. A to prostě stojí čas i minerály. A velký maršál... Maršál? Velkoadmirál Grigur 1.7.2269 zemřel. Ale nutno říct, že pod jeho velením se lidstvo rozšířilo z země. Osídlili jsme mnoho planet, vybudovali stanice, flotilu, porazili piráty. Výborně. A taky, vidíte, jsme na jeho počest dokončili tradici válečnou. A co nás tedy k němu čeká? No. Upřímně. Zvětšení planet, to je krása zkrocení přírody. A možná by to chtělo něco na počest Grigurovu, no. Ale jo, dáme si zkrocení přírody. To je hezká věc. Konec konců můžeme rovnou udělat. Uděláme to. No a země má nový políčko. A hnedka i s minerálama. Takže dobrá. Koho máme na výběr? Heleďte, Kopítko by chtělo být velkou admirálkou, Firinga, Gunina a Cheng Feifar. Heleďte, jako, Gunina je poměrně stará. A není zas tak zkušená. Spíš Kopítko nebo Firinga. No. Kopítko je mladší. A z Kopítka se nám stává velkoadmirálka Kopítko. Ježíš Maria, no tak to se dalo celkem čekat. Vypadá krutě poměrně. Tak snad to nebude tak hrozný. Ale budiš. Aspoň, že se nám na Zemi zase budou moc množit lidi. Hele, fúzní rakety, krása. Tak ještě ty rakety trošku vylepšíme, zdá se, že tady už je po boji. Můžeme se vrátit k opravám, kde máme vědeckou loď, pojeď, tak. Jo, vy byste tady mohli asi ještě budovat nějaký těžební stanice, to by nám nevadilo možná ve finále. Nicméně Grigurova smrt, to samozřejmě je smutné. Co můžeme dělat? Aspoň, že říše přežila a funguje.
Mission complete. Kopítko má, co má vlastně za agendu? Hele, ochrana hranic, no tak, jako dobře. Asi nemá cenu se tomu bránit. Aha, obraná platforma, jo, tak postavíme tady jednu. Jestliže zajišťujeme teda hranice. Tak, aby se neřeklo. Hold Kopítku je obranářka, no, ale to ona často, to jako mě úplně nepřekvapuje, musím říct. Tak, hele, tohle je planeta, kterou bohužel rychle neosídlíme, ale nevadí, stejně to budeme muset zabrat. Dříve či později. Jo, to pozor, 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 vidím pětkový mine, vidím, vidím, no tak to chceme samozřejmě. Tak, co můžeme kde upgradeovat? Jo, laboratoř, máme nejméně společenského výzkumu, takže tam to budeme taky asi směřovat. Aha, tady zatím nebudeme nic čistit, nemáme konec konců ani dost energie. Na tý bychom měli zapracovat. Tak. Koukám, že na Siriu je všechno vylepšený prakticky. Nebo minimálně většina věcí. Nádhera, to jako si nemůžu stěžovat. Tak, tady ale zdaleka ne. Mhm, a co nabižu, jak to tam jsme? Ježiši Maria. Víte co, přeměnujeme tuhle planetu. Na počest Grbura. Výborně, tak. Hold, lidstvo se tady našlo poměrně hezký domov. Tak, tady máme dobojováno, tady bychom mohli ještě... když Kopítko spíš teda jako jedat tu obranu, že jo, jsme si řekli, no. To jsou hezký obranný věže. Jo, to je špatný sektor, že jo, A kde ta obraná platforma je, že ji jako úplně nevidím? Je, no to je jako přímo v tom možná, že jo? Asi jo. Dobře, tak jo. Tak pak to je naprosto v pořádku, nicméně je třeba tady udělat stanici, to jako se omlouvám. Ona musí být stejně i ve Fuawei, kvůli tomuhle směru útoku, ale víte co. Tak, Korea, tam už se pomaličku blíží nepřítel. Takže dostane taky obranou platformu. To je potřeba. A jo. Perfektní. Takže Sirius, ano, Siriusly, dobře. To nebylo vtipný, já vím, já se omlouvám. Tady jsme v pořádku, aha. Ale Spukulak z koalice, všichni jsou xenofobové v tomhle vesmíru. Což jako nic proti, my vlastně taky jako netrháme partu, ale... Ale jako nemám z toho radost, kde bydlají, kde bydlají? Tady, Aspoň, že nejsou silnější než my. Wow. To ale znamená, že potřebujeme o to rychleji expandovat, teda to, ať se na mě nikdo nezlobí. Jo, naše vědecká loď zkoumá tady místo toho, aby zkoumala tady, to je v pořádku, to je moje chyba. Tak, to nemá cenu nikomu omlacovat o hlavu. Ale by se mi líbilo. Tak, dvě vědecké stanice. Ale hraniční flotilo. Víš co, když už teda podporujeme obranu hranic, tak Cheng Feifar dostane nové lodě. Nevím, kolik jich dostane, moc asi ne, ale něco jo. Aspoň trošku. Jak je Feifarova flotila stavěna? Na 20, no. Science Division report success. Tak něž v upgradeujem, to bude asi lepší. Tak, jedem. Dobře. No, krása. 2000 flotila už něco dokáže přeci jen.
Víte co, postavíme tady chrám, zasvětíme ho hezky Grgurovi, tak ať ho tu máme. Ať se na něj vzpomíná, jakožto na zakladatele lidského hvězdného impéria. Na prvního velkoadmirála. Tak a budeme se trošku řešit energii, no a tak s tím se dá nic dělat. To je asi víceméně v pořádku. Tak jo. No, kde máme hodně energie? To se tady zeptám teďka. Tady, hele. To bude krása. Tak, hraniční fotla už má 10 lodí, což je vždycky fajn. Jo, výborně. Oh, pozor, tady je nepřítel. No tak to jenom znamená, že tady budeme muset počkat, než to velká flotila vyřídí. Protože to je konec konců asi její hlavní práce, tohle vyřizovat. To ať se na mě nikdo nezlobí. Od toho ji konec konců máme. Tak. No. Myslím, že tady máme naše hraniční sektory. Tedy jako hraniční prozatím, my samozřejmě časem budeme určitě expandovat dál, ale rozumíte mi. No, začíná to být trošku horší s tou energií teda. Jo, protože flotila je jasně na cestě, no. To mě asi samozřejmě mělo a mohlo napadnout. Takže, heleďte. Gindix dostane asi budovu nějakou, ještě nevím jakou. To je hezký, tohle je hezký. Hele, odposlouchávání, no, to by se mi tady líbilo docela, popravdě. Akademie, aha, potřebuje shipyard, no tak moment, ale. Víte co, vylepšíme Janko Station. Stanice Janko prostě bude muset být trošičku lepší už. Aby pojala naši flotilu. Tak. Bude to samozřejmě něco stát, ale tak to je asi v pořádku, s tím se počítá. Tak, výborně, disruptory, jo, hezký. Mhm. Proč máme 3 třídy torpédoborců? Což já neříkám, že je špatně, ale... Jako jo, to není špatný, ale... Tak jo, tohle se mi líbí, protože bude trošičku proti raketám. Nicméně ho teďka asi úplně nezařadíme nikam. Ale tak jo. Ne, nemůžem, dobře, nevadí, co se děje, jo. Tak jo, zvládli jsme to hezky. Takže, dejme tomu, jo, ta stanice, Výborně, 2 roky se bude přestavovat, to se nedá nic dělat. To je, troufnu si říct, docela i v pořádku. Tohle možná ve finále nepotřebujeme. Máme tam elektrárnu, tak. Jo, perfektní. Ano, laboratoř, jo. A vy máte hotovo, jo, no tak dobře. Hele, se. Nabízejí svoje služby jako žoldáci, no to je hezký, ale... Jako hoši, těžko asi si něco budeme moct dovolit, no, na to nemáme. Ale bylo by to super, kdyby jsme na to měli. Žoldáci, to je totiž poměrně dobrá věc. Vždy a všude.
Tak, jídla máme dost, to je pozitivní. Anomaly found. Jejda, mané, no tak tribut teď úplně hoši nemáme. Jako dostanete, jo? Vydržte chvíli, dostanete minerály, ale nemáme. Tak. Budete muset dostat minerály, no. Co na to můžu říct? Páč energii teď teda nemáme my zase pro změnu. No, hleďte. Nemůžeme už dál vyjednávat takhle. Ta energie nám fakt dochází. Poměrně rychle a těžce. A kdybychom si třeba nechávali víc jídla. Což asi uděláme. Tak jí můžeme pak platit jídlem, což by nebylo úplně od věci. Teď si to už teda asi nedovolíme, jo, ale rozumíme si. To bude ono, to je odpověď na naše problémy. Takže. Ale už můžeme dát energii, no tak jo. Tak snězte energii, jo. Energii mi nějak někde ještě nahrabeme. Aspoň doufám. Což znamená, že minerály teď krásně využijeme. Tak, no a přátelé. Chtě nechtě. Přichází čas, kdy se budeme muset opět rozloučit. Pravda, ve věci expanze jsme toho tolik nezvládli, ale to si myslím v tuhle chvíli není tak zásadní, protože už jsme se sousedům víceméně vyrovnali. Líbí se mi, jak jsme prakticky všichni. Haleme se, vidíte, tak tady máme případný první cíl, ale všichni jsme xenofobní, všichni jsme takový vtipný zvířátka. No nic, lidi, loučím se s váma, mějte se pěkně. A uvidíme se u dalších epizod. Naschledanou.